My jsme dělali pokus, kdy jsme do roztoku, čili do nějaké chemické substance, zaváděli elektřinu. Vzpomínáte? Říkalo se mu jak? Elektrolýza. Takže to je jedna věc. Máme elektrickou energii, zavádíme ji do té chemické substance a probíhá nám nějaký chemický děj. My to ale taky můžeme vzít obráceně. To znamená co? Obráceně. Jak obráceně? No, že si vezmeme chemické látky, necháme je reagovat a přitom vznikne elektrický proud, elektřina. Tomu ději se říká galvanický článek a spojíme-li více článků do sebe, vznikne baterie. Já se setkávám s tím, odbočím trošičku, že lidi, když jdou koupit něco, co vypadá takhle, nebo takhle, nebo takhle, tak říkají, že jdou koupit baterky. My chemici a fyzikové jsme hnidopiši, takže my chceme pojmovou čistotu. Nechodíte, pozor, kupovat baterky, chodíte kupovat článek, baterii. Článek a baterie není jedno a to samé, i když ten prodavač vám prostě pokaždé podá to, na co si ukážete, ale je v tom rozdíl. Článek je jeden, baterie je složená z více článků, říkáme spojených do série. Mnemotechnická pomůcka. Uchopím prst, třeba malíček, a podívám se, z čeho je složen. Jeden, dva, tři články, pokud se mu nějaký článek nepřišel při nějakém procesu, jako třeba řezání na pile. Tři články tvoří prst. Takže baterie je tvořená z více článků. Tak a teď už o tom budeme mít představu jasnou až do konce života, jak to tedy funguje. Článek, baterie, proč jsou plné energie? No, protože v nich běží nějaký chemický děj. No a na ty děje se teďka podíváme trošičku podrobněji. Potřebujeme k tomu, teď je to, jako kdyby vařilo celé Česko, protože my k tomu potřebujeme nějaké potraviny. Potřebujeme k tomu pomeranče, citrony, jablka, já mám citrony a jablka. Proč? No, protože nechci míchat kádinky s látkami, je to zdlouhavé, a s dětskama, se žákama, to potom znamená o tom, že máme politý stůl a nic se nám nevede. Takže nejlepší jsou pomeranče, citrony, jablka a tam se bude dít ta chemie. Protože tohle, to je skutečně chemická substance. To je jako kdybychom měli kádinku a v té kádince byla chemie, která je v citrónu. A vězte, že v citrónu je chemie dost. Je tam voda, je tam roztok kyseliny citronové, je tam roztok kyseliny askorbové, což je vitamin C, kvůli tomu citrony pijeme, jíme, dáváme si do čaje. A potom je tam řada dalších minerálních látek a dalších organických kyselin. Takže to je kádinka plná chemie. Co s tím budeme dělat? No, budeme vyrábět elektřinu. Z čeho? Z něčeho, co je plné elektřiny. Podíváme-li se na periodický systém, to jsou všechny prvky, které tady na Zemi byly objeveny nebo syntetizovány, aspoň na kratičkou dobu, a zařazeny do té tabulky, tak většina prvků jsou kovy. To jsou tyhle ty modré, tyhle ty hnědé a tyhle ty zelené. A každý atom obsahuje jádro a obal. A tomu obalu se říká elektronový obal. To znamená, že v obalu je spousta elektronů. A když se nám podaří ty elektrony z toho obalu dostat, každého toho atomu, tak jich máme spoustu a máme spoustu elektřiny. Alessandro Volta, 18. století, první baterie, Ital, první článek složený do baterie, Voltův sloup. A my si teďka uděláme něco jiného, ale také si na tom budeme demonstrovat, co se děje. Chemii máme a do té chemie my budeme vpravovat ty kovy, o kterých jsme si řekli, že nám budou uvolňovat ty elektrony a vznikne nám elektřina. S jakými kovy budeme pracovat dneska? Potřebujeme vždycky dvojici těch kovů. Já držím stříbřitě lesklý, ono bylo s ním hodně měřeno, tak už není tak lesklý, ale stříbřitě šedý hřebík a oranžovo-hnědou tyčku. Oba jsou kovy, je to slyšet, jak nám o sebe pěkně zvoní. Tohle je železný pozinkovaný hřebík. Mě zajímá ta vrstvička na povrchu, čili kov, který se jmenuje zinek. Tohle je tyčka z ryzí mědi, čili měď CU. Co s nimi udělám? Já je zapíchnu do toho citrónu. Takhle asi 2 cm od sebe.
Šup, už tam jsou. Ale já si to taky současně nakreslím, protože bude potřeba něco k tomu vysvětlit. Máme citron a do citronu jsme zapíchli hřebík ze zinku, nebo pozinkovaný zna. A vedle jsme si dali tu oranžovo-hnědou kovovou tyčku z té mědi. Měď má značku CU. Tak to jsme si teď právě udělali. No a co se děje tam vevnitř? Tam se děje něco, co my ale nevidíme. No tak teď se na to podíváme. Jak se na to můžeme podívat? Jednoduše, chemik k tomu má různé prostředky. Skumavka. Ve skumavce je nějaká chemická látka. Konkrétně zde je kyselina chlorovodíková, HCl. To je něco, co máme v žaludku, aby se nám dobře trávilo jídlo. Teď to máme tady v té skumavce. 20% roztok HCl. Takže to je něco podobného, co je v tom citrónu. A my jsme do citrónu zapíchli dva kovy. No tak my tam ten kov taky zapíchneme. Jak se zapíchává kov do skumavky? S kyselinou jednoduše my ho tam vhodíme. Takže kyselina chlorovodíková a do ní vhozená pecka ze zinku. A už to jede, už to jede. Vznikají nám bublinky, to znamená, že kov se v té kyselině co? Rozpouští. A při tom rozpouštění toho kovu no vzniká asi nějaký plyn, že jo? To jsou ty bublinky tady, které nám z té skumavky utíkají ven. Nebojte se, nebojte se, hned si tomu přiřadíme nějakou rovnici. Chemie je nádherná, není o mluvení, je o symbolech, o číslech. Takže tohleto, co teď vidíme v té skumavce, si hnedle napíšeme na tabuli. A přesně to samé se děje vevnitř v tom citrónu, v té části, kde je zapíchnutý ten pozinkovaný hřebík. No tak jedeme na to. HCl je naše kyselina a my jsme do ní vhodili pecku ze zinku. Plus Zn. Šup. Něco nám tady takhle s plusem vznikne. My to odvodíme, i když jste třeba neměli chemii. Vidíme bublinky. Co to znamená, když vidíme bublinky? Vidíme plyn. Tak plynu máme na výběr, ale když se podíváme na vzoreček kyseliny chlorovodíkové, tak nás můžou napadnout jenom dva plyny. Vodík a chlor. Bazén tady není cítit, to znamená, že to, co nám uniká, ty bublinky, že jsou bublinky vodíku. A my víme, že ty bublinky musí mít tady u toho vodíku dvojku, protože jeden atom vodíku se sloučí s druhým atomem vodíku a vytvoří nám molekulu vodíku. Fajn, to jsou ty bublinky, které nám utíkají ven. A ta pecička toho zinku, co tancuje na tom dně, tak ta nám mizí, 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 mizí a za chviličku tam už vůbec nebude, protože ten zinek se rozpouští a když se rozpouští, tak reaguje s tou kyselinou a vznikne nám něco z toho zbytku. Co nám z té kyseliny tady zbývá? Ten Cl, ten chloridový anion. No a ten zinek s ním vytvoří sloučeninu. Ta sloučenina se jmenuje chlorid zinečnatý. Musíme ho takhle hezky vyčíslit. A je to něco, jako vy znáte chlorid sodný, to je to, co si sypeme na chleba. Chlorid zinečnatý si na chleba nesypeme. Sůl kamenou NaCl, ano, ZnCl2 ne. No a teď, protože chemie, jak už jsem říkala, v jiných dílech je o vyčíslování a o matematice, s kterou se kamarádí. Všechno, co je vlevo, musí být také vpravo. Počítáme. Dva vodíky. Vlevo máme jenom jeden. Jeden zinek. Vlevo máme jenom jeden. To by se dělo. Ale dva chlóry, jeden chlór. Jednoduchým matematickým vynásobením dvojkou kyseliny získáváme rovnost. Takže dva vodíky, dva chlóry, dva chlóry. Máme vyčíslenou rovnici. A zatím nám to tady doběhlo, došumělo, vodík utekl a tady vevnitř je chlorid zinečnatý a ještě je tam asi přebytek té kyseliny. Tak, to by byl ten děj. Ježíš, proč jsme to vlastně dělali? Aha, proto, že my tady máme zapíchnutý hřebík v citrónu a nevíme, co se děje vevnitř. Takže teď jsme se v té skumavce na to podívali. Zinek ponořený do kyseliny se rozpouští a z kyseliny nám utíká vodík. Pro nás je důležité to, že ten zinek se rozpouští a jestliže se rozpouští, tak ty elektrony, které v něm jsou, se na povrchu toho zinku hromadí a když je jich tam hodně, tak by je chtělo k něčemu
využít. A to my uděláme, protože když spojíme drátem ten zinek s přístrojem, a přístroj si dáme tady takhle dopředu, máme multimetr, bude nám měřit multi, čili hodně nějakých veličin. My si budeme měřit napětí a jedeme na to takhle. Černý krokodýl na černý kolík k měřáku. Červený krokodýl na červený. A pozor, v elektronice mají tyto dvě barvy svoji symboliku. Červená je plus, černá je mínus. Takže kam dám mínus? Mínus dám někam, kde se mi hromadí elektrony. A to je ten kov, který se nám tak dobře a rychle rozpouští. My víme, že to byl zinek. O mědi nic nevíme. Tak se na tu měď můžeme podívat, a to teď hned, že si vezmeme zase kyselinu, vhodíme tam hřebík z mědi a kdo by očekával rychlý úprk vodíkových bublinek, tak je to bohužel za pět, protože měď se nám v té kyselině rozpouštět nebude. Žádná bublinka, nic, měď se nerozpouští, nebo tak strašně málo, že my to nevidíme. Tak fajn, červený krokodýl tedy půjde na měď, protože tam nečekáme, že by nám vznikaly ty elektrony, ty víme, že nám musí vznikat na tom zinku. Zapneme přístroj a dostáváme číslo. Měříme napětí a číslo, které dostáváme, je rovnou ve voltech. 0,98 voltů. My jsme vyrobili elektřinu, necelý 1 volt, a to tak, že jsme do půlky citronu, nebo vlastně do čtvrtky citronu, zapíchli měděný hřebík, nebo roubík, pozinkovaný hřebík, spojili jsme je dráty a ten přístroj je tam jenom proto, aby jsme viděli, kolik elektřiny jsme vyrobili. Ten nám ji nevyrábí, ten nám ji jenom měří. Skoro 1 volt. Jak se to stalo? No jednoduše, my jsme si tady ukázali, že když se nám kov reaktivní vhodí do kyseliny, to znamená, zapíchne do citronu, tak se začne rozpouštět a elektrony, z kterých je tvořen, protože elektronový obal je jich plný, tak se nám tam začnou hromadit. Oni nám vytvoří takovou vrstvu těch elektronů, říká se jí potenciál. A my, když spojíme dva kovy, z nichž každý má ten potenciál jiný, ten zinkový má vysoký, měděný má zase téměř žádný, a když je spojíme, tak ty elektrony mají kam péct z jednoho místa na druhé a vzniká elektrický proud. Takhle jednoduché to je. Jedeme dál. Podařilo se nám vyrobit první článek, a to tak, že jsme do chemického prostředí, kde máme různé kyseliny ve vodě, vodné roztoky, zapíchli dva kovy, pozinkovaný hřebík, čili zinek, měděnou tyčku, čili ryzí měď, spojili jsme dráty a naměřili jsme napětí. Před chvílí jsme si dost pracně vysvětlili, jak se tam ta elektřina bere, takže to už bychom měli zvládnuté a pojedeme dál. Jeden článek je málo, je to jeden necelý volt a my chceme 6 článek, čili 9 voltovku, nebo uvidíme, kolik my dostaneme toho našeho napětí, kam až se vysápeme. To znamená, že jedeme na další článek. A teď už je to jako když hrom bije, protože to je primitivní, jedna zastrčená měď, jeden zastrčený zinek. A takhle si to hezky zastrkáme do všech dalších článků. Ještě jednou opakuji, že to ovoce používáme proto, abychom si usnadnili práci, všechno nám hezky fungovalo, protože ty hřebíky v tom ovoci krásně drží. Taky bychom mohli mít kádinky a v těch kádinkách namíchanou kyselinu citronovou. Bylo by to víceméně totéž. Tak, takže máme. Uchopíme drát a začneme spojovat do série ty články. Takže musím přepojit jednoho svého krokodýla, já jsem si vybrala černého, čili zápornou anodu a uvolní se mi zinek a měď, spojím je dohromady novým vodičem a máme 1,93. Takže z 0,98 máme 1,93, napětí se nám sčítá a to je to, co potřebujeme. Do série připojeme články. To byl druhý článek.
Teď máme třetí článek. Takže ze 2,93 máme 1,92 máme 2,86. Takže máme tři, krásně nám to roste. Kolik budeme mít na čtyřech článcích? No něco přes trojku. Takže přidáme do série další a už budeme mít čtyři články. 3,86. Tak. Čtvrtý článek je připojen, takže pátý článek. Pátý článek. Takže jaké číslo? 4,75, hádám, odhaduji. 4,77. To je odhad, dobrý odhad. A jedeme dál, poslední. Takže 5,59. Přijímáme sázky, kdo dá víc. 5,74, tak to jsem byla o kousíček níž. Máme 6 článků a celkem jsme dostali 5,74 voltů. Paráda. Zvolá ekonom, zvolá technolog, on nezvolá nikdo, protože ví, jak to tam je, ale mohl by zvolat, proč tedy nebudeme vyrábět baterie z ovoce a z hřebíků. Z jednoho prostého důvodu. Přepneme na měření proudu, a to takto, a dozvíme se, jak jsme na tom s proudem, protože elektřina je o dvou veličinách, o třech veličinách. O napětí, proudu a odporu. My víme o napětí, že jsme dostali necelých 6 voltů, jenomže bychom se neměli radovat, měli bychom změřit proud a dozvědět se, jak jsme na tom proudově. A naprosto špatně, protože my máme 0,09 miliampér našeho proudu, což je strašně málo a má to logiku. Fyzikové vědí, my chemici také, že existuje něco, co se jmenuje podle takového nakaboněného německého fyzika, který se jmenoval Ohm, a to něco se jmenuje Ohmův zákon. Dává nám do vztahu tři veličiny. Napětí, proud a odpor. A teď my chemikové si půjčíme tenhle fyzikální vzoreček, abychom si spočítali, jaký máme odpor. Takže vložíme naše napětí, což je z nějakých těch 6 voltů. Dolů dáme 0,07 ampér a když to vydělíme, zjistíme, že máme desítky tisíc ohmů odpor tohodle našeho systému a to je skutečně tak veliký odpor, že ten proud se musí vyčerpat, musí být minimální. A žárovku, i když takovou tu malinkatou, tak na to nerozsvítíme, ani kdybychom se všichni tady rozkrájeli, protože ta malá žárovka potřebuje sice třeba 4,5 voltu, to my máme, máme víc, ale teď poslouchejte, 0,3 ampér. A co máme my? 0,07 miliampér. My jsme o 3 řády níž. Takže malou žárovku nerozsvítíme. Rozsvítíme by vůbec něco? No tak to zkusíme. Přepneme zase zpátky na napětí, abychom měli přístroj v oboru zapnutý jako voltmetr. Takže dostáváme se na nějakých těch našich 6 voltů. Ono se nám to tam 5,5 voltů, ono se nám to tam dosápe. My si vezmeme něco, čemu se říká dioda. Je to takováhle součástka, která má dvě nožičky, z nichž jedna je kratší o malinko a já si tu kratší vždycky takhle ohnu, aby bylo naprosto jasné, která je kratší, protože kratší nožička je mínus. Vezmeme si červený a černý vodič z krokodýly a připneme. Černý kam? No kam jinam než na minus. Červený kam? Kam jinam než na plus. Máme. A teď si vezmeme tu všechnu vyrobenou energii. Už se na ten stůl ani nevejdu. A to je třeba tohle místo. Takže tady já si připnu sem. Tady já si připnu sem. Plus. Tak. A tady svítím, ale bohužel to není vidět,
Ale je to vidět na přístroji 2,49, protože my tady máme velké světlo, takže to není vidět. Možná, že trošičku, jo, trošičku takhle zblízka je vidět, když s tím budu takhle cvakat, tak nám bude dioda problikávat. A my víme, že jsme vyrobenou energii poslali do diody, ta se nám rozsvítila a poznáme to na přístroji. Z 5,50 nám to kleslo, to napětí na 2,48, to znamená, že zbytek energie nám rozsvěcuje tuhletu diodu. Tak teďka ještě zpátky. Bylo toho hodně, ale bylo to krásné, bylo toho dost a bylo to krásné. A k čemu to všechno směřovalo? K tomu, abychom si vyrobili elektřinu pomocí dvou kovů a nějakého chemického prostředí. Do chemického prostředí, konkrétně vodní roztok nějakých kyselin, jsme ponořili dva kovy. Ty kovy se nám začaly rozpouštět. To je alfa omega všeho. Tyhle ty kovy se v té kyselině nebo v tom prostředí chemickém rozpouštějí. A jeden z těch dvou kovů se rozpouští vždycky lépe, rychleji a ochotněji. A ten potom nám dává do toho systému ty elektrony. No a já tady mám připravenou sadu ještě zkumavek. Vy jste viděli, jak se rozpouštěl zinek, ten nám úplně utekl. Tady vidíme, jak se nám nerozpouští měď. Ale tady potom máme ještě tři zkumavky a já tady mám ještě tři hřebíky nebo kousky kovů. Držím hřebík z hliníku, čistého hliníku, držím kousíček hořčíkové pásky a držím hřebík ze železa. Tak co tam hodíme jako první? První hodíme hliník. Tak. Co se děje? Nic moc. Hliník nám tam leží v tom roztoku té kyseliny a objevily se nám malinkaté bublinky. Ale pozor. Každý hliník je vždycky, nebo předmět hliníku je pasivován. Má na sobě vrstvičku oxidu hlinitého, která ho chrání, aby nekorodoval. A ta se nám teď musí nejdřív rozpustit. A ta se nám už teďka začíná rozpouštět a už je možná i pryč, protože teď už najednou je vidět, jak v tom roztoku vzniká více bublinek, rychleji nám utíkají na hladinu a ten děj se každou vteřinou zrychluje. Takže teď už se nám rozpouští hliník a hliník, který se většinou stěhuje do humpolce, je v té zkumavce a rozpouští se nám. A rozpouští se nám docela rychle. Tak, já ho postavím, necháme ho žít jeho životem, za chvíli se na něj zase podíváme. A podíváme se na železo. Tak, železný hřebík vhazuju do kyseliny chlorovodíkové. Co se děje? Někdo by měl říct, je to podobné jako s tím hliníkem. Já ho ještě takhle budu držet, aby jsme si to porovnali. Hliník už nám šustí, utíká nám spousta vodíku. A co se děje se železem? No skoro nic. Malilinkaté bublinky se tam za chvíli objeví, ale musíme ještě čekat. Železo tedy není reaktivním kovem. Těch bublinek je málo, za to vedle hliník se nám rozpouští velikou rychlostí. Jo, cítíme teplo a tento děj je skutečně velice rychlý a dynamický. Železo velice pomalé. Něco tam je, je tam pár bublinek, ale strašně pomalu. Takže postavíme hliník, postavíme železo, vezmeme poslední zkumavku, do které si vhodíme poslední kov, který tady máme připravený a to bude tanec. Tak, takhle rychle se nám rozpouští hořčík, byl to kousek hořčíkové pásky a já když na to sáhnu, tak je to opravdu velice horké, rychlost veliká. Takže 1, 2, 3, 4, 5 kovů a teď bychom si je měli mezi sebou vzájemně nějak porovnat. Ještě se podíváme na to železo, malinkaté bublinky pomalu utíkají na hladinu. Takže kovy bychom si mohli dát do nějaké korelace, to znamená do řady. Tak, přímka, přímku si zorientujeme bodem, který nám bude značit jakousi nulu a místo nuly napíšeme vodík, protože o ten jde. Ten nám ty, hliník už nám utíká ven ze zkumavky. Ten nám ten vodík rozděluje tu přímku na dvě polopřímky, protože o ten vodík jde, když ho máme v kyselině, tak ten kov ho buď to vykopne v podobě bublinek, nebo ne. Takže tady máme vodík. Kam nakreslíme měď? Měď nám nic
nedělá, nereaguje s kyselinou, žádný vodík nám neuniká. Nakreslíme ji doprava, tam totiž ta měď patří. Kdybychom měli stříbro, reakce by vypadala úplně stejně. Taky by patřilo já jsem nakreslila AG a měla jsem nakreslit CU, předbíhám. Teď kreslím AG. Stříbro by bylo ještě línější než měď, ještě línější by bylo zlato, taktéž platina. Těmhle těm kovům říkáme ušlechtilé neboli drahé. A vyznačují se tím, že z kyseliny nevytěsní vodík. Tak, s těmi jsme se popasovali. Teď pojedeme na tu levou část. Který z těch kovů, s kterými jsme teď pracovali, byl ten nejrychlejší? Hliník nám dojíždí. Hořčík. Mg byl náš kov, který nám velice prudce s kyselinou zreagoval a uvolnil z ní vodík. Pak tam byly ten kov třeba, který běžel taky velice rychle, a to byl ten hliník, je kousek od hořčíku. Pak asi na té poloviční cestě byl zinek, to byl taky docela dynamický děj. Zinek byl na poloviční cestě mezi vodíkem a hořčíkem a ještě méně, podíváme se, jestli se teda něco závratného nestalo. Nestalo se nic, běží pomalé bublinky, bylo železo. Tak. Takže když jsme si takhle ty kovy, s kterými jsme pracovali, nebylo jich moc, ale nebylo jich ani málo, nakreslili jsme si z nich tu řadu, tak takováhle řada není náš žádný objev. Ta řada už má své jméno. Jmenuje se Beketovova řada, Vovova řada. Podle jména vidíte, že to byl ruský vědec, Beketov, fyzikální chemik. Beketovova řada kovů. K čemu je dobrá? No ta je sakramensky dobrá. Tak řada nám vypovídá o tom, kde se který kov nachází a k čemu ho můžeme potom použít a jaké má vlastnosti a dá se toho dobře využívat nejenom v těch bateriích, ale i v jiných technologiích a procesech. Jak třeba v těch bateriích? No když si vezmeme nějaký pár těch kovů, to znamená, my jsme měli měď a zinek, takhle si je spojíme, tak mezi nimi je nějaká vzdálenost, potenciál, potenciálové okno. A čím to okno bude větší, to znamená, kdybychom si vzali hořčík s tou mědí, tak bychom dostali jistě větší potenciál, protože jsou od sebe dál vzdálené. Já to zkusím jenom na závěr, jestli si nevymýšlím, otevřu si nádobku, kde mám hořčíkové pásky, takže takováhle šedivá páska je páska hořčíku. Změříme si zpátky jeden článek mezi zinkem a mědí. Sundáme si diodu. Jsme na nějakých 0,90 voltů na zinku a teď vyměníme zinek za hořčík. Takže hořčík. Dáme si ho dovnitř, do citrónu. Tak. A co se nám stane teď? 1,66. 0,93. 1,66 voltů. To je docela vidět ten rozdíl mezi nimi. Takže hořčík je skutečně lepší kov. Ještě tady vidíme, jak nám utíkají bublinky, derou se nám skrz tu slupku ven, to jsou bublinky vodíku. Takže hořčík, který nám stojí skoro až na konci té řady, je skutečně výkonnější, reaktivnější, umí víc uvolňovat elektrony, takže bychom po něm v té baterii sáhli. Vidíme tady to jeho napětí. No a co ještě můžeme demonstrovat z téhleté řady kovů? Jeden jev. Když se na ty kovy podíváme, tak existuje mezi nimi nějaký vztah. Vybereme si dvojici kovů. Třeba, už nevím, čím budu psát. Takže vybereme si třeba stříbro a měď. Jak ty kovy stojí vedle sebe? Kdo je vlevo? Měď. A vpravo je stříbro. Takže CU
a vedle je stříbro, když to rozkreslím do detailu. Měď je vlevo, stříbro je vpravo. Co to znamená? Co znamená, když v Beckettově řadě je nějaký kov vlevo a nějaký kov od něj je napravo? Znamená to tuhle věc. Beru kádinku, do kádinky sypu trošičku sloučeniny. Ta sloučenina je sloučenina stříbra. Jmenuje se AgNO3, dusičnan stříbrný. Čili z toho prvku, který mám v té dvojici napravo, si udělám roztok. Roztok se dělá tak, že rozpustíme sůl. Dusičnan stříbrný rozpustíme v destilované vodě. Tak, jakmile se nám ten roztok rozpustí, tak můžeme provést tu naši hezkou reakci. Strčíme tam měď. Normálně zasuneme do toho roztoku dusičnanu stříbrného nějaký měděný předmět. A co se bude dít? Tak. Takže co se bude dít? Máme měděný plech, osmírkovaný, a teď to bude rychlost. Strčíme ho do toho roztoku a vyndáme ho a vidíme, že se nám pokryl černou barvou. Co to je za černou barvu, která se nám chytá na měděném plechu? Zvedneme, vidíme, oklepeme, ta černá barva se nám sklepává dovnitř do toho roztoku. To není černá barva, to je kovové stříbro. Neděláme žádné kouzlo, děláme elektrochemickou reakci. Máme sůl stříbra, AgNO3, vložili jsme měděný předmět a co se stalo? To stříbro muselo ven z toho roztoku. Přesně podle pravidla, které pan Beckettov dávno zkoumal a sestavil nám. Jestliže máme totiž dva kovy, dvojici, podíváme se, který kov je vlevo a vpravo v Beckettově řadě. U nás měď je nalevo, napravo je stříbro. A Beckettov vybádal a shrnul toto. Připravím si roztok toho kovu, který je napravo. Vezmu ryzí kov, který je nalevo. Vložím ho do toho roztoku. Tahle reakce. A stane se to, že mi začne ten pravý kov vypadávat v podobě ryzího kovu a ten, co je vlevo, ten se bude rozpouštět a bude vznikat nějaká sloučenina. Tohle je možná takové trošku kouzlení, ale něco, co my umíme v té chemii využít. Ve výuce se tím bavíme, v technologiích to využíváme. Takže pan Beckettov seřadil nám kovy, s kterými jsme si teď právě tady pohráli do řady a my jsme si ukázali, co z toho plyne. Umíme to využít při konstrukci baterií, takže chceli baterii, aby dávala co největší energii, sahám ke kovům, které jsou v té Beckettově řadě co nejvíce vlevo. Já tam nakreslím jeden kov, nakreslím ho takovou hezkou žlutou, jakože je zlatý, ten úplně nejlepší, jmenuje se litium a je na konci té Beckettovovy řady a ten se skutečně strká do řady baterií, znáte, litium-iontové baterie v telefonech, v notebookích a tak dále. Takže baterie, proč jste plné energie? Teď jsme si to vysvětlili, všichni to pochopili a už nikdo nepůjde do obchodu s bateriemi chtít kupovat baterky, ale všichni budou chodit kupovat galvanické články, suché články, baterie.